A tady je můj hamburger. Ten je tak dobrý. Počkat, už jsem ho celý snědla. Ale mám pořád hlad. Ach jo. Mám nápad. Myslím, že na čase za to pomoc. Ale ne, zase, že má někdo hlad. Šéf. Už spěchá na pomoc. Co je to za povyk? Maggie. Sophie má hlad, počkej, už jdu. Cože? A babička. Vnučka, potřebuje moji pomoc, už běžím. Všichni jsou tady, takže víza začíná. Dobrá, jako první chci takovýhle dort. Přesně jako na obrázku. Jo, jdeme na to. Jo, dort, to mi jde. Cože, cože? A dort, já ho udělám, vnučko. Potřebujeme trochu mouky. Pár vajec a trochu mléka. Tak, a může se dělat těsto. To je nádhera. Víš, Maggie? Nepotřebuju těsto, když tady mám tohle. Podívej, jak jsou dokonalé. Jo, ale koupené v obchodě. Nejsou domácí. Koupené v obchodě? To je hrůza. Fajn, to je fuk. Mě mezi tím moje profesionální mašinka uhnětla těsto. To je paráda. Teďka ho rozdělím na 5 stejných dílů. A přidáme do toho barvičky. Nasadím si rukavice a pěkně těsto promíchám s barvivem. Ach ano, teď bude každý korpus jedinečný. To určitě. To můj dort bude jedinečný. Zvlášť s arašidovým máslem. Pomůžu jim první korpus. A pak i druhý. Taky trochu ochutnám. To je mňamka. Je na čas pomazat máslem další korpus. Chci ještě lžičku. A ještě. Sophie se sem nevšimne, že je pryč. Maggie, co to děláš? To nedělej! Podívej se na můj domácí džem. Myslím, že na koláč naliju celou sklenici. To je vůně. Nádhera. Tak a teď trochu těsa na ozdobu. To je krása. A tady je můj dokonalý koláč. To je vůně. Jinače se ho šepnu do trouby. A je to. Zůstaneš tady na chvíli. A babička si zatím dá šlofíka. Tady jsou moje korpusy. Jinače se ten sort sestavit. Každou vrstu pomažu svým domácím barevným krémem. A barvy budu ladit s barvami korpusů. Tak. A dortík ozvím krémem i zvenku. A teď ho celý uhladím speciální stěrkou. Ach ano, ten dort bude dokonalý. Ale to ještě není všechno. Teď si chystám udělat sladkou duhu. Tak, dám ji na dort. A kde je duha, tam je jednorožec. A po stranách budu mít mráčky a srdíčka. Myslím, že jsem se překonal. Je to dokonalé. To jsou moje hodinky. Musím ten koláč vytáhnout. Je hotový, tak ho teďka dáme Sophie. Tak lidičky, babička už je tady. Ale ne, oni mají tak krásné dorty. A já mám jen opravdu ošklivý. Mám nápad. Ozdobím ho M&M s bombónami. Tak, a je to. Tady to máš, Sophie, ochutnej. Páni, tolik dortů, kterým začít? Ententýky, dva špalíky, ty budeš první. Ochutnám to. Je to trochu suché. Bez koli to nepůjde. Promiň, Maggie.
páni, to je babičiny hodový koláč. Ten je krásně voní. A je tak dobrý. Babi, mám tě ráda. Páni, to je krása. Hned si kousek dám. Wow, on je celý duhový. A je tak měkký. Wow. A tak lahodný. A tenhle jednorožec je taky výborný. Takový se bude jako vítěze. Bude to šéfův dort. Byl vynikající. Mňam. No jo, já vím, jak se to dělá. No a teďka chci popcorn, jako v kině. Co, co? A popcorn, to umím. Tady jsou ty klasy. No to ne, na to musí být speciální zrna. A já je mám. Udělám si zelbalu mističky a teď do nich elegantně nasypu zrníčka. Naliju tam trochu oleje. Tady ho mám. Ten je mastný. Zalodím zrníčka. Tak. Bez barva se neobejdu. Dělá popcorn jedinečným. Tak, tohle sem, tohle sem. Uděláme z toho duhu. Tak, nastal čas na hořák. Pozor zrnka, za chvíli bouchnete. Myslím, že to asi stačí. Podíváme se, co se z toho povedlo. No jo, fialový popcorn. Co myslíš, babi? Líbí se ti moje barva? No jo, jak je libo. Hej, tihle kuchaři. Já budu mít všechno přírodní. Jenom ty jádra seberu tímhle svým novodobým uděláckem. Hotovo, klasy holený. Teď dám na pánev trochu másla. I když, já bych ho tam dala klidně trochu víc. Rozmažu ho a dám tam jadýrka. A jistě, že taky trochu cukru. Moje Sofie miluje sladké. Dám na to pokličku. Ojoj, myslím, že už se začíná. Jedírka na pánu vybuchují. To je vůně. Všechno je přírodní. Jinak se použijí tak jednu přísadu. Rozpustím na pár marshmallows, dokud se z nich neudělá pasta. A teďka do ní dám popcorn. Všechno důkladně promíchám. A mám s tou táhnoucí se nádhernou kouli popcornu. Vidíte? Nebo spíš celých 5 barevných koulí. Nasypu někam popcorn do misky. To je ale krása. Co tam máš, Samé? Chceš na popcorn? Hej, tu máš! No tak! Jsou jako děti. Ještě, že mám popcorn, který prostě začíná zařát. Dám ho na pánev, rovnou sáčku a může se jít na to. Jo, a nemusíte si s tím dělat takovou práci. Učte se! Počkejte, co je to za smrad? Co tam máš? Cože, smrad? Ojoj, myslím, že to vybouchne. K zemi! Maggie, co jsi to udělala? Popcorn. Ach, musím to všechno rychle uklidit. Co z toho tam něco? Jen jeden kousíček. Ach ne, ups, promiň Sofie, budeš na dietě. Wow, to je spousta popcornu. Co je to za smrad? Fuj, co to je? Je to spálené. Blé. Tady je opravdu jí popcorn. Pojďme ho ochutnat. Je tak sladký. Ty víš, jak tam ráda, babi? Páni, a co je tohle? Jak se to natahuje? Vypadá to skvěle. To je tak dobré, je to báječný. Tenhle popcorn se rozdíl zaslouží vyhrát. Jojo. Ha, ještě jeden bod, jsem nejlepší. A dalším jídlem budou lívanečky. Zvládnete to? Co to je, lívanečky? Jak se dělají? Oj, zase oni. Za chvíli se asi poperou. Já ti ukážu, uvidíš. Ne, já vyhraju. Teď dá
dám do mléka dvě vejce. Tak, a taky trochu mouky. Tím se zase uděláme se profesionální mašince. Myslím, že tohle kolo taky budeme vítězné. Vraduješ se brzy, chlapečku. Moje betlička to zvládne stejně dobře. Jsem schopná totiž se zamíchat i sama, na rozdíl od tebe. Jo, musím to dát mlíko. A co tam ještě bylo? A, mouka, jasně. A taky vejce. To nevadí, že tam je skořápka. Teď si to musíš jenom zamíchat. Nezdá se to složité. Jen je to těsto asi nějaký divný. Mám to ještě míchat? Dobrá, je na čase začít dělat líbance na pánvi. To je ono. A teď potřebuju nutelu. Pomažu s ní líbanec a přikopím na něj další. Budou prostě perfektní. No, cože? Co to dělá? A sem přidám zelenou, to je ono. To je barev. Trochu to prohrkám, ještě víc, tak. A takhle. Ach, ano. Podívej, jak to umím já. Babička toho umí hodně. A s tím barevným těstem můžeš i kreslit. Teď udělám nejen lívanec, ale úplné umělecké dílo. Tak. Teďka už je poslední úpravy. A Sofin portrét bude skoro hotový. No a je to. Cože, už to mi všechno hotové. A já mám takové divné těsto. Fajn, prostě dolů na pánev. Ať to bude, jak to bude. Tak co, Sofie, už máš hlad? Uhni, řekla jsem na stranu. Jak se považuješ? Už je to tu zase. Co je to za smrad? Ale ne, můj lívanec, pálí se. Musím okamžitě obrátit. Ty ode mě dostaneš. Co to tu smrdí? Co si to udělala, Maggie? Ups, jejda. Myslím, že můj lívanec je hotový. Wow, to se celé snažili? A ta vůně? Počkat, co se něco spálilo? To je lívanec Maggie. Děsivý pohled. Tentokrát ne, sorry. Páni, to jsem já tom lívanci? Wow, ty jo. A jak to asi chutná? Je to vynikající. Počkat, co jsou babičin lívaničky? A je v nich taky čokoláda. To miluju. Jsou tak dobré, že se těch nemůžu odtrhnout. Babi, ty jsi nejlepší. Tohle je nejlepší jídlo na světě. Ach, děkuju, Safi. Tak vidíš, kuchtíku. Líbilo se vám video? Tak zkoušejte další. Na Multidu toho na vás čeká ještě hodně. Máme vás rádi, mějte se krásně a se neviděnou. Ahoj.